To je tak, když přijedete o den později a jste tu o den dřív, jak bych řekl Simon. A za napad se přiřítil podstavek, bo. Šema. Co pak? O den později, já si nechci dřív. Karem, co je, bo, to se stalo jako. Nic, Česko v topu, Itálie, to. Nadhera, že vyspání úplně, ne? Ne, ne. Tak čau, kuřátka, jak to vypadá? Hej, čekáme na Rakla, až se Rakl rozhodne. A ty prvníš anglicky, jsem slyšel. Faced. Grazie ragazzi. Zdravíme vás z Itálie, ze sludy Itálie. No, ale už jsem se díval, Gačo Chamirové. Bezdomovci z Ostravy se zase předvádí v Itálii. To říkáte Itálii. Generálové, co byla na něm složka? Proto říkám bezdomovci. Složili se totiž na moje ubytování, protože jsem jak největší vandrák s 2000 a tady tihle se na mě museli složit, abych se mohl ubytovat. Jinak by dělal hlídače aut. Víď, Elzo? Ano. Jdeme teďka prý spočnout na pláž. Už tam prý skoro nikdo nebude. Takže jdeme si lehnout a jdeme se opalovat. Ne! Výzku jsou vždycky krávy, proto nechodím. Jsem za ty potí. Já se bojím takých věcí, more. Musíš už jít plíž a plavat. Nejdu plavat, to už je mas. Nejdu vzduchu, tak ty nic nesežereš. Jak se cítíš, bosa? Dobré, to má svůj kokos. Stává se ze mě žena. Počkej, more, musíš ho utlačit, jak on má zlomený krk. Kam se, abych nežárlila jako? Jo, on měla by stará jako. Dívej, já udělám jahodu. Ne, no, ubi, ne. Dej tomu to pryč, ne. Nejdej se, počkej tak. No, dej tomu to pryč. Dobře, náš pryč. Vyplyni to, vyplyni to. Můžu plynout. Pojďte to, pojď ho. Poplivej ho. No. Podstop, představ nám své dílo. Ty se na ně otavé. Tu vzniká něco lepšího než tam teda. Ty ona lasturka, dobrá je. Možná tě víc otevřu, než úplně úzké. Jsi měl úzkou lasturku, bracho. Stavej. Jsem ráda. Stavej. Ruce první, ne? Nebude. Jo a jak ty se máš? Vátný workouták. Dobré, jedna je venku, dva je venku. Ty pele venku. Pačka. Ty pipíka se roztrhla. Fajty. Co? Jo, ale to už jelo. A už říká ostatní. Kasa a dnešní čardaše. Tam bych za babinama, kasa. Co kameruješ? Hej, všude jde jdu, tak mě diskriminujou, chápeš to? Máš koupit tričko, píče, ne? Simo? Nebudu si koupat trička, na co koupat tričko? Bo karabiniéry tě malé vzali. Jdeš aspoň nějaké... Karabiniéry. Jdeš aspoň nějaké fanoušky. Tak mi koupí aspoň tričko. Paninky. Oh, sorry, škrkám fanoušky, píp. Paninky, pošlete mi na tričko. Nebo kupte mi tričko. Babi. Nějaké eury. Co tu máš zase? Dinosauři vejce. Z toho ti dinosaur vznikne. Už je. Je Mergl, no. No je Mergl. To je ten králík, zdravíme králíka. Máš tu Mergla. Bez blingru. Po 22. nepít alkohol. No tu máš 80 za zuby. A jak v Americe schovat sačku. Sačku. Jdeme chlastat. Já bych si vteře nastal, jenom. Ne, on čistě nechci prvat chlastat, mu to nevím našim z obchodu, jako to, víš. Že nám to prdal po ty dvě. Tak, aha. Vím na něco rozříkám, ne? Tak. Drinking or in Italy. Or co ty máš? Ty by dobrá angličan jak bosa. Ale objednat si všechno. Italiano sneakers. Ej, šťávy, kam teď jde? Šajby!
Po 10. hodině se v tom shopu nemůžu prodávat. Nebo zaraša, budeš na ruce. Ne? To jste si přeložili z toho papíru, on říkal, že si to máme otevřít až venku, že to máme otvírat, chápeš? Ty jsi mu rozuměl, jo? Starý angličtinař. Stejně tomu hovno rozumíte. Kdybej, to si vezmeme domů. Co to je? Hej, no photo, ať tě je to. O, sorry. Jak se schoval před štubama, hej. To je ten Ital, co se schoval před karabiněráma. Ten, co nemá na tričko. Ho tady nahání po celém plácu štuby. Zítra vybíráme složku na kasové tričko. On nám dělá problémy, ten fér. Ho tady karabiny nahání, hej. Už ho málem štuba čapli. Třikrát a dost, už si řekli, že jdu po něm. Ahoj kuřatka, den 2, Itálie. Tady je lože Marka a Kristuse. Už se odehrávají večer věci. Pak dost psycho, teda jsme říkali. Tamka je teďka ten donut, tak tam chrape zub. Lože, po ním chrape kasa. A tu je lože more krále Jelimana. Tu spí král Jeliman. Radovan Krejčíř. Co tu máš v ruce? Hanoš. Poblíhám a všichni. Máš velkou hubu, ale teda na něj. Jak dlouho jste psala? To kousali všichni, nevidíš? Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí. No a dva se dívali, že? Jo. Dobrý. Posto spí. To mě zajímá. My jsme chtěli za vama. Ahoj. Elza, jak mi tak dobrá káva, dobrá je? Chci napít. Kdo mám by lepší prdel? No ty to máš jak zařívka. A živej Italiana, jak by udělal účes. A jaké vzadu? Musíš mi těla na chvíli na hlavu. Ať to stejně. Ujíma. Kombatek more od Betlamců. A viděl to, že jsou tady Češi. To je stavný? Oni neslyší. To na boče. Spíš jak neslyší, tak dělají, že neslyší. Češi nemají kulena. Bude divný, až přijde k tomu kustu. Zbytečně 50 tisíc, aby jsme chtěli klasat tady. Já to jo, děkuju. Však v Bulharsku jsem byl jednou na pláži a tady jsem už byl tak šestkrát na pláži. Hello. Čau, pikao. Kakao. Kamez pikao. Kamez pikao. Díkáč, jak je jak si nechala palit. Paní. Máte muchu na ní. Dobrý. Čau. Čau, pikalo. Če? Čau. Polaci nemají rád. Dík Stášek, starý šedivý koko. Seči na dovolen v draku. Kasa. Pojď se zubem změřit pokožkovou záš. Tady je moje lože, víš? A kde se sedí nejvíc? V mojí loži. To protože vypadá gauč, že? Jenom taký gauč, pičo. Největší zážitek byl z toho, kolik Zubovi trčí nohy. Běž do spodní lože, ať vás natočím pospolu. Ale Zubovi na to, že má malou postýlku, čouhají nožky jenom trošky. Rozhodli jsme se, že vypadneme na pláž. Ještě ne, se dopiju rum. Protože Festo tady smrdí ztratou zálohy. No 200 eur. Tak ne, když tu každý rozbíjí samé sklenice. A já jsem to nebyl. Ty si rozbil jednu sklenici. Já jsem nakřapl. Už je neber do zaběru hlavně. Já jsem nakřapl jednu sklenici. Ty si jak nakřapl. No včera jsem jen koupil. On myslel, že domino z nich udělal a oni začali rupat. A podsta, jen jsme dozametali tu druhou, tak praskl třetí. Kasa už zaujal polohu plodu. Vypili jsme trošku Romika, valíme zase na pláž v Rybiny. Rybiny jsou lepší. Rybiny, ty kara. Lidi mi na Instagram píšou, že se těší na tvoje video. Vyšli jsme z Rybiny, z našeho hotelu, vypili jsme litr ruma a valíme na pláž Rybitvy. Kam utíkáte, hej, vy dva? Rodinu. Hej, vyfoď mi pod vodou z rybama a pod vodou bez ryb. Jo, vyfoď mě pod vodou z rybama. A ty vyfoď mě pod vodou bez ryb. Jo, na to zbě, na to zbě. Dneska jsme vyšli s čávem a ven, protože Kasa prý nás vyzval, nás pozval, nevyzval. Já dneska koupím večeřu. On nám dneska koupí večeřu. Čo se za koktány? Já tady dneska cítím slušnou, ale slušnou ostudu, hej.
Ostuda je už od čerejška, takže to je úplně jiné. Protože tam tí dva s dámama, to bude ostuda na fest. Třeba teďka jsme to zakrytili, vůbec někde to jsme. Ale pořád to cítím na brutální ostudu. Protože kasa na všechny říká. Je to pizzerie. Dobře, už jsem vlastně. Nečum na mě. Já nenášel, ale kabatu. Tady ta objednávka dopadně hodně špatně, protože celé ty knížečky jsou v italštině a nikdo tomu absolutně nerozumí, takže... Pana Kota! Takže ani tak počkej, tak nikdo neví, co si objedná. To je ten klasický. Co je co? Big Pini je Plespres. Jakou si dáš pizzu? Já tomu nerozumím, takže mi to pěle furt. To je na píči úplně. To je jedno, jako si to je skoro furt to sám. Doufám, že to je zadačo, ty kačo. Nedotýkne se toho, to se platí. To je zadačo, ty kačo. Povedej to, Rimini. Rimini, Rimini. One, Rimini, Rimini. One, only one. One, two, Rimini. One together? Yes, yes. Přišla nám pizza, kterou jsem objednal. Rimini. Já jsem se tvářil trošku spokojeně, ale říká, že Olivia nemá rád. Ale rybitvy jsou dobré. Chudná. Egon. Egon. Takhle ti tupe nože, ale. Olivy, úplně, pak páne. Melangolivora. Čakrý. Chudná ti vegetariánská? Ani ne. A příště, příště, když si budu brát pizzu, tak už si nebudu brát se sebem. It's not beautiful, dude. So, banana? Banana and Nutella. You can say three if you want. Okay. Tak něco něco vybere. A stracciatella. Jelikož tu máme Aňu a Aňa umí rusky, fest nás zajímá, jaké jsou tyhle ty písmenka. Kokina, ne, já kokina. Co je toto? P. To je P? To je P. Takže to seš ty... A toto je U. Co mě pokur... Pokupa, chápu. Pokupa. Jo? Pokupa J, to je tě. To je J, jo? Jo. A to je ete normálně, jo, nebo? Jo, to je ete. Jete? Pokupa jte. A to ty si říkáš, že... U, to je, takže tvrdé I, co je tohle? Ano. Ne, toto? Jo, toto. Je tvrdé I? To dohromady, ale jo, toto i toto. A kdyby tam nebylo, tak je to co? Tak je to měkký znak. Jaký? Měkký znak. Ty to umíš teď? No, jsem se učila rusky. No a? Co vám je? Co? Takže nechcete umět rusky, protože... Hej, tohle je co? To je F. Co to je F? Štraf. A co to znamená štraf? Pochuta. Ukaž. Tak, ne, ukáž, jo, štrajka. Fine. No, můžeme to už tak tohle nechceš. Nebo chceš, ale nechceš. A já se to nehecnou. Vy jedno. A teď žene, si vazu. Ujvalo Marti. Zaltramáno sluča pet. Šla. Ci giriamo tutti quanti verso Rimini. Prendiamo il compagno da avanti. Si va giù. Si parte avanti e via. Dietro. Vracíme na pokoj a mám takovou obavu, že na naše klíče,
začal svítit červeně, protože ten náš pan domácí trošku na nás už nemá nervy. A už vyhrožoval policii a vystěhování. Tak uvidíme, zda můžeme dovnitř, zda to ještě, zda to nebude naše poslední noc dneska. Chceš, že jsme v klidu a bydlíme na jiném pokoji, že jo? Chce někdo půl, kdybyste nevěděli, náš balkon. Náš balkon, Lis. I am little crab. Ještě vidíte tak klepítka. Další skvělý den v ráji. Jaká fiesta, la fiesta. Zrovna je fiesta, která trvá od 12 do 3, takže teďka my jsme měli držet huby. Ale... Ty víš piču o mojí těžké cestě. Takže my jsme měli držet hubu, ale nech se nám to nedaří. Nejdu se zavřít balkon. Když začne ta fiesta, tak to začne úplně tady žhavit celý pokoj. Právě, že se nesmí žhavit, jak nás fakt vyhodí, jsme dostali jedno varování, jeden strike. Že zavolají karabinéry. A při druhém strajku zavolají karabiny, které nás prostě odsud vyvedou z pokoje. Jo. Mě nevyvede nikdo. Za ty lové, co jsem tu nechal, se nechám ani vyvést. Taký bače, že se nechám vyvést, ne? Byli jsme vysláni, aby jsme šli nakoupit. Ty nejlepší. Jelikož jsem od rána nalámaný trošku tak po sto řídí. Pane, stahuj ty okna, zapínej tu klimu, jebo tam zdechnem. Ale my jsem objel se teď vystaláme vaše atak cesty jako. Ne, ale tam ještě nechali? Fuj, hovada. Čo, tak jsme dorazili. What's up, boy? Jdeme se podívat do místního Lidlu. Protože ten náš ostravsko-česko pekelný Lidl stojí za velký shit. Dneska vám ukážeme, jak se nakupuje v zahraničních Lidlech a co tu mají za dobrutky a jaký tu mají ceny, protože to se opravdu nedá srovnat s tím naším humusem. Pojď, šoferis. Pod stok. Úkol zní jasně. Vajca, toasty, sirup, kola, kofola. Kofola určitě tady bude. Čaje, suché jídlo. Tím mi naznačilo, že toto je suché jídlo. Mléko, šunka, hajzl, papírie a R. OK. Máme vejce. Jedno, dvě. Cena? Euro 79. A nebo Euro 59. Co mě tu nejvíc fascinuje? Co tady mají za 4 jurášky? Kilo síra, proto se ti u nás může jenom zdát, hej. Cigáni, máme nakupené? Máme. Ujemali jsme 17 jurášků, postavit to vyšlo s dřima ušima. Jsem na 15, hlavně. Já jsem 15. A teď jdeme na místní tržnici. Ne, ještě autobazár, trošku po cestě, ne? Dříve. A pak na místní tržnici pro nějaký mega melon, necháme ho vychladit. Nalijem ho vodku. Ne! Tak rumem. To je největší humus, mole. A Elza se možná u toho pozorovat, jak ho cítí. Protože jediná Elza se kdysi u mladího přejedla a teď nemá ráda melon, prostě jak ho cítí, tak... To člověku prostě nejde ani do hlavy, nikdo nemůže mít rád melon. Tak nic, bazar má zavřeno. Protože ty mršiny mají siestu a i v bazarech. No. Pojď, dáme melona. Jak to poznáš, který je dobrý? Já nevím. Vždycky každý to klepe a nikdo nepozná, co je dobré, vole. Ten se mi líbí. Ten se ti líbí? To jsou také malé, dívej, to je pro žebraky tam nahoře. Kde se platí? Zube, rozjet svoji angličtinu. Yeah, baby. Hello. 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 How are you? Fine. 11 kilo. 3,23. Mám 3. Dávej 23. Kolik? 3,23. Kolik mám dát? Ne, tak já nevím. Tak... Kolik? How much? 3,23, ty kare. Já to nevidím právě. Hej, tak dej mi drobné, ne? No však tu máš drobné, ne? Hej, ale... Kolik chceš? No, dobré. Tak třeba ti 23? Jako 23 centů?
Já nevím, co budu po mně chce. Tak když já to nesnám, tak řeknu 23 jako euro, nebo za 30 centů, 23 euro asi ne, ne, ještě se zamelo. A je to 3, 23. No, tak to řeknu, ne? Tak. Rád si. Tak asi budu chtít 23 euro potom. Zubko, ty dekra je melouna. Co je? To se zubem vitální to stalo. Prost. A to, ne, to nekype, ne? To je ser na to, ať to kype, hlavně to není v tom. More, pojď se, jak ta panička vypadá, že to se k tomu přilepilo, p***o. Co je na ní? Ne. Pane, v Ken Hom Wok? Ken Hom Wok, cooking Chinese food isn't really that difficult. Zatačíš se? Jo, jak se zraním. Oh, oh shit! Oh my god! Oh my god! Píče, proč já dole, že to píče, vole, co to znamená? Čo, dobrý kraječcem. Je. Yeah. Tak dodat půlku dřív, zube? Je, nedo. Probru. Ježíš. Manivík. Já si myslím, že tam vítnu. Pojď, puso. Zkus to. Já to zkus. Zlato, zkus to. To nesmrdí. To nesmrdí. Když to jedla kdysi, tak ti to vonělo. Vidíte, ona je jedina. Ježíš, oni fakt blbě, dívej se, jo. Je to mi říkáš, že ti to fakt dělá takhle. Jo. Je to zvláštní, ale ona prostě melouny fakt nemůže. Jako. Viděli jste to sami, prostě musela vít, já vítec, útec ven. Zácký nos. Když to neucítíš, tak bude to dobré. Já to neucítím. Zácký nos. Ne. Koukej, ty se na tebe směje. Ty mě nemá rada melon, že? Ne. Zlato, zkus to. Nebudu to jen. Jsi zase podle kousek, ty kolejíš takovou cihlu, ne? Ty počkej, to trochu ožužlám. Nechápu, je. Je kdyby jedla zkažené maso, nebo já nevím. Jak vypadají ti dva? Do stopu, hej. Simon už zase zpívá to svoje I'm little crap. Já jsem ho teď začal dnes tančit, vůbec. Já jsem ho natačil na GoPročku. Cozo? Dobře. Stříháme GoPro. Tak, po kasovém stripy z pornu jsme se přesunuli do jeho E60 a vyrážíme na bazar pro Elzino vysněné auto neboli vysněnou karoserii v topu. Ale zrovna jsme dostali zprávu, že to auto je obsazený. Ne, obsazené. Ne, obsazený, po pražácky je obsazený. Žádný Pražák. Jsem pražský Karviňák, vole. Takže dva a obsazený je správně. Takže jsme dostali zprávu, že to je teda do píči. Kam jste šli? Ty pádi, jej! Měli se mě netopírá. Opustíte kruhový objezd, potom odbočte doleva. Takže jdeme se na stejně podívat, jestli jej zabijí. Jestli tam to auto vůbec je, nebo není. Je to máš tu no, limited edition, samotočí si čepice. To by chtěl někdo koupit, není problém. Právě jsme dorazili do Koriana, město, kde se vyrábí koriander pokoření. Oni říkají, že kecám, ale já myslím, že nekecám. Vůbec nevím, jestli mi vidíte, protože já se dneska vůbec nevidím, ale něco tam vidím. Máme s tebou překladatelku Aňu, která umí rusko, španělsko, francouzsko, italsko, německo, česky. Umím lépe jazykama. A jdeme se podívat na nějakého bavoráka. Měla být tu nějaká česká trata obsazená. Ale my doufáme, že tím, vole, kam jste šli? A my doufáme, že obsazená nebude. Vypadá to nějaký, jo no. Že jsme nějakou 36 našli. Hele vole, se šíbrem. Už má i pavučiny, takže něco zažila. Ale Inter vypadá dobře jako. Ty vole, fakt hej, ani kapička rzičky, hej. Hej, super. A i ten interiér je zachovalý. Ale tohle vypadá v topu jako. F. Já vždycky říkám F topu. F topu. Líbil se ti by? Líbil se ti by?
komplet nařadí, trošku polezle, ale takže on se ohodnotil, že zespolu to vypadá v topu. A interiér, když se dačky pojde úplně pěkně. Jak maře na to, má i ten fluk, jak byl maře na přímo. To tak na ten kamaře asi nezaznamenám, ale vypadá to úplně fakt hodně v dobrém stavu, jakože v hodně dobrém stavu. Takže překladatelka jde do akce. Tak jsme ho nepořídili, za tohle krasavce bez koroze si ptali, pýtali si 2800 eury. Což je na naši docela randál, ale na to v tom, jakém to bylo stavu, to bylo asi jakože dalo by se za to dát, ale eurášky. Tolik eurášků pri kapse nemáme, takže se to sklopenou hlavou odcházíme od si pryč. Ej, vidí lidi vzadu. Máte pohodu? Tak ne. Aby vás zažbívá spola. Se tím mačkami vepředu, oni vzadu. No pána. Vedeči. Kolik? 6 euro? Yep. Fuck you! 6 euro! Jako nevím, co je tohle za autíčko, ale z kasu jsme se shodli, že bychom to fest chtěli, ne? No má je šíbr. To je zůstá kara. Háze klíče! Vetešníci se zbalili na zachmění měsíce. My jsme tady zůstali a začali jsme puchtit. To bude přichvápko pro každého. To bude překvapko, co jsme upuštili. Nebo to moc složitý, jako panzany, které nelepí a italiano, pít, palíu, podormo, kon RB. A kasa to trošku podsáchal zde. Ale no. Má to hluboký... v roli kuchaře vždycky zaviníš takovou věc. Bo má hluboký mistříky. Jsme na pláži a kluci po včerejšku, respektive Mařena, se rozhodli, že vykope velkou díru. Kluci dneska zamekali a výsledek? A jedeme níž. Losama srací koutek. Já chci jít ještě níž. Chceš jít ještě níž? Máš toho málo? Mám fest, potřebuji celý si zakopat. Na stojaka. Jinak vevnitř je opravdu sladká voda. Není slaná, i když bude slaná. Ale tady je stoletá sladká voda. Vrátí mi to! Máme tady zase další krásný den v ráji a valíme za sousedama nahoru lopatro, víš? Ještě spí? Jakože ještě nevstali vůbec? Co divný jako co jako? Vstávat smrdí. Počkej, jde máte zapout? Takže že máte zachod u nich v ložnici. To je dobrý dojeb. Čo? Čo? Je ty jako není ti trapný chodit se do ložnice. Když musíš, tak musíš. Poslední večer. A děcka zasrané. No tak jako večer, když můžeme někam ven, protože potom ráno vstáváme. Poslední večer jdeme někam ven. A tady Kuloš Váloš Maďaroš. Jsme v Rybíně, tady spousta lidí. Kolik je hodin hej vůbec? Půl jedenácté. Je půl jedenácté, tady to žije. Ale za hodinu tady zase bude úplně mrtvý, jo. Jde si jak hadr. Ona tak skočila. Zaši pizzu? Dám. Dáme. Papej. Co to je vrako? Kolko? 6 eury? A dobré? Ale že to není pizza. Sladká pizza. To není pizza. On si myslí, že si dává pizzu a dává si vzím koláče. To není pizza. Co je to? Kajko. Co zameruješ? Ukončování, ne? Jako, že se motivuje mazma lepší řidiči. Jo. Má zítřejší jízdu. Kasa chutná. Co tam je? No zkuste hádat, co tam je. Kapesník, vlčený. Eura. Tam je? Mídlo. Ne. Hodně těch midilek. Ne. Uhni blbečku, tak byste.
Příprava na ranní odjezd, ať se nemusíme ráno zajebávat. Když máme 3 auta, ale máme na placení jenom 2, tak nakládáme jedno nahoru. No, tady vykladáme dolů. Juhu, jsme volní! Night koupání, poprvé čistá voda. Hej, já vidím si až na nohy. Tak, poslední denní světlo dnes. A poprvé nám dneska hrajou. A já musím domů do prdele. Je to bylo samé Rio Mare, Cantare, ale dneska tu budou prostě hauzíky, jak náschvál, ne? Pičo, kolik vrcajků dík na poslední den? Pičo, fakt, to ke hrabě, lopaty, tvoje všechno tu nechají. Tašky sportovní, to tady je nastražené, hej, na zlodě, nevěřím tomu. Tak pičo, ber to zupu. Ne, toto je nastražené, se chytneš a uiu, uiu. Drop that bitch on her head like bang. A tady vidíte typické Čechy. Vidí piču něco položeného, nezamčeného a hned to tak berou. Je to, tak je to navíc, ne? Prostě. Přímo. Ne? Ne? Tak on vidí, že tady probíhala party většinou. Ta kamera skurvená. Kamera, no. A on viděl lápšu a ty skleničky, jak se rozbíjají. Všecko propalili kamery. Tak co, že těšíš domů? Piču, ani nemluv, hej. Na svoje kočičky se těším. Ano, teči diví, že jich je víc. Na svoji kočičku se těším. Na svoji jednu. Na kterou? Já mám jednu jedinou. Kterou? Od začátku života jí omiluju. Víme, kolik bude eurašku. Za perlu. Skleničky se rozbije, jak na běžící pase. Ne, už jdou, už jdou. Takže? No, to se natvářím označeně. Dobré. To neřeším. To je na památku? Ne, kdyby jsme chtěli přijeli, kdyby ještě někdy, jo. Takže budeme mít slevu. On nám chtěl akorát. On jako nás tu ještě chce. Normálně gadže nás tu chce ještě spadnout. Výlet máme u konce, my se loučíme s naším hotelem Perlou. Perla, Black Perlu. Loučíme se z Rybitví Rybiny Rybiny a valíme směr Ostrava. Ale my ještě po cestě jdeme koupit nějakou tu káru, protože po cestě půjdeme zpátky. Ale oni už jedou směr Ostrava. Aňa. Rozluč se. Ahoj, mám vás rád. Faninky moje, lásko moje. Rio Mare, ty Cantare. Čau tě, uvidíme se doma. Dobré, Aňa. Je tam tedy, jo? Zadek tam je. Zadek tam je. Zadek kytný. Jdu na zadní čelo. Perfekta. Super. Zadní čelo perfekta. Má to takhle marzu, že? Jo. Zube, přestej zlepšení. Pali, qualcuno parli italiano? No. Me ne rozumíme. Allora, questa è comprata per drifting. Mai usata. Vuotata, mai usata. Tak volej Wendy, ať ti dáme odposlech. A nakládáme topovku. Prostě topovku. Ani kousek rzy. Dobrý. Je to až na dorazu? Jasno. Tak. Jsme v Kapri jsme? Jo. Jsme v Kaprovi. A pořídili jsme nádherný kusanec. Jakože nádherný kusanec. Ale jsem spocený, jak kdyby skopruje se celý. Ticho, nestěžuj si. Prostě to auto nemá jedinou chybičku. Jedinou chybičku. Jak vyjete z fabriky, jo. Mám či odřeninka, ale to se nebude podlak, jo. Prostě krásná věc. Hlavně Tomáš je spoko. Elza je spoko. Teď už jenom šťastně dojet do České republiky. Cesta bude dlouhá, náročná, protože máme vedro. Nemám zaostřeno, protože máme vedro, nefunguje nám klímoška. Ale my se nevzdáváme a jdeme domů. Konečně.